Kategorie Masters, která byla do svého prvního okruhu, budeme mít k dispozici také časy vždy po dojetí. A experti, kteří vystartovali, a my se těšíme na souboje, jak prvním po druhém úseku, a je také první v cílovém rovince a v cílovém prostoru. Suverénní vítězství pro Ondřeje Veselého, pro Ondřeje Zeleného, samozřejmě muže, který je teď suverénním vítězem kategorie Masters. A jakmile se Ondra vydýchá, tak ho poprosíme, aby nás navštívil na komentátorském stanovišti a dal ty první reakce, které se týkají muže číslo jedna mezi mástry. Na druhém místě na mezičase Jiří Chyba se ztrátou 2 minut a 17 vteřin. Jako třetí Vladislav Karásek, ten už ztrácel 2 minuty a 55 sekund. Ondra Zelený, jezdec Sky11 Mercedes Mitas, strávil na trati 44 minut 33 vteřin a 3 desetiny. Naprosto suverénní vítězství tohodle bikera kategorie Masters. Může slavit druhé místo a také stupně vítězů. Závodník, který dojede na druhé pozici za Ondrou Zeleným se ztrátou 2 minut a 26 vteřin. No a Jirka Chyba vypadal, že to pro něj byl. A třetí místo závodu kategorie Masters pro startovní číslo 753. Vladimír Karásek v cíli právě teď jako bronzový muž dnešního závodu. 47 minut 37 vteřin na trati a ztráta 3 minuty 4 vteřiny. Já nevím, jestli se jí víc, ale líbí se mě. Je to taková česká klasika nebo klasika horských kol. Opět se soustředil jen a pouze na svůj výkon. No asi tak je, já se snažím mít svoje tempo, dobře odstartovat. Vstoupím, omlouvám se, protože tady máme startovní číslo 152 a to je vítěz kategorie Expert a také poměrně suverénní výkon a one man show v podání Petra Adámka ze stáje Apač Loko Trutnov. Petr Adámek vítězí časem 46 minut 30 a jede do cíle. Toto je stříbrná příčka kategorie Expert a Viktor Stošek. Vracíme se k Ondřeji Zelenému, vítězi kategorie Masters. Ondro, třetí pozici, závodník se startovním číslem 163 na tom posledním mezičase. A je to teď závodník, který udrží svoji pozici. Kategorie kadetů, který nám poslal největší favorit, ale další závodníky do tratě prvního okruhu. Situace, kterou budeme mapovat a kterou také budeme sledovat. Vítězství dnešního závodu. Teď už se dostáváme definitivně do cíle a Jan Zatloukal je vítězem dnešního souboje, velkého souboje, který bude také pokračovat o druhé a třetí místo, pokud se podíváme na Jana Sásku, který bude dojíždět v dresu České spořitelny. A tohle to je závodník, který bere druhé místo se startovním číslem 603. Bude na stupních vítězů Jan Zatloukal, Jan Sáska, první a druhé místo mezi kadety. Bylo vidět, jak Honza Zatloukal si užívá ten svůj dojezd na první pozici, opravdu velká radost, protože ví, že se v tuto chvíli osamostatnil ve vedení českého poháru. Mission for David Filipy, 605. První desítky metrů, které můžou spolu rozhodovat, protože se zařadí samozřejmě při nájezdu do lesní pasáže. Čtyřicítka. David Hendrik z České spořitelny je teď ještě pohledem na výsledkovou tabulku. Samé, pěkně, pojď. Protože je na 40. místě, ztrácí na Samovali Rouše 3 minuty a 42 vteřin. David Skřička z AC Sparty Praha ztrácí na Davida Hendricha z 41. místa 8 vteřin. I tady se bojuje, jak už jsme také připomínali, to, co platilo u kadetů, platí také u juniorů. Každé místo se počítá a i závodníci, kteří už jsou třeba v té poslední desítce a nestačí tomu nejrychlejšímu tempo, skutečně do toho šlapou naplno. Všechny zkušenosti a najeté kilometry se počítají a platí to dvojnásob závodek Strabag českého poháru, kde je absolutní nejenom česká elita, můžeme vidět, ale také výborné německé bikery a závodníky z Polska. Pokud si připomeneme startovní číslo, který je aktuálně na druhé pozici, závodník, který reprezentuje německý číslo jedna. Pojď,
Vegas, který nám ukáže, jakým způsobem to zhruba další 6 minut. Krásný sledovat ty útoky právě ve chvíli, kdy závodníci opouštějí širokou stopu na stadionu a nežijí do techniky. Došlo tady k jednomu krásnému předjetí, kde se před Karla podížila. Protáhl Pepa Hladík, zastává Ivar CS Autor. Pepa tady jel pravou stopou, dokonce při tom, jak šel ze sedla a nastupoval, tak si chytl klikou jeden z kamenů, tak ho trošku odstřelilo zadní kolo, trošku ho to rozhodilo, ale nenechal se moc vyvést z míry a pokračoval silem kupředu. Byl předjížděcí manévr o jednu pozici kupředu, ten se tady odehrál zhruba před dvěma minutami ve chvíli, kdy tato dvojička opouštěla stadion. Ale opravdu krásný se do Priory, je to zase odhodné. Za hodinu 3 minuty a 27 vteřin. Jeho nejbližší polovina na druhou komentář. Krásně, jdeme, pojď Fanda, jdeme, pojď. Jdeme, fanouši. Ale za nima, pojď! Pojď Mati, jdeme, pojď. Jdeme, Mates. Pojď to, jdeme, pojď. Cíle naprosto suverénní jízda závodníka stále Česká spoditelná Specialized Junior Team. Sam Jirouš je po Novém Městě vítězem i tady na Zadově. Obrovská gratulace a skvělý výkon Sama Jirouše. Jen několik desítek vteřin nás ale dědí od Tomáše Dudka, závodníka, který se držel na druhém, třetím i čtvrtém místě, pokud opět budeme porovnávat statisticky druhé, třetí kolo. Nakonec ale urval své soupeře i německého závodníka se startovním číslem 201. Na tom posledním mezičasu už náskok, který byl výrazný, 28 vteřin. Rozdíl mezi Samem Jiroušem a Tomášem Dudkem 1 minuta a 8 vteřin. A to jasně vypovídá o tom, že závodníka, který reprezentuje barvy... Po Novém Městě je druhý na Zadově a utvrzuje své vedení v českém poháru. Druhé místo a vedení v českém poháru Tomáš Dudek. Jak prestižní je závod českého poháru cross-country horských kol, ale dokládá také konkurence několik polských výborných závodníků z position for Benedikt Fritz ERTL Augsburg right now finishing. After Samuel Jirouš and Tomáš Dudek, třetí místo Benedikt Fritz a závodník, který bude stát také. To se podíváme na Radka Hodáka, teď ale se startovním číslem 209 finišujícího Jakuba Římana, cyklotým Kolárna. Závodník, který už je v cíli za 1 hodinu 15 minut a 35 vteřin na páté pozici s 222. A máme odstartován elitní ženský závod. Holky vyletěly velmi rychlým svěžím tempem, 24 elitních žen. A juniorky se vydávají na trať ve chvíli, kdy Karla Štěpánová vede závod elitních žen před Janou Čečíkarovou, Edy Terpstra a také 26 závodnic kategorie kadetek.
Dnes 17.18. se budou rozdělovat do další body. Díky co Michal sledoval simulaci nejenom, co se týká závodnic kategorie žen a docela 20 let, ale také juniore, které se nám teď koná. To jsou závodnice, kde vidíme opět různé týmové barvy. Poté se podíváme na závodnice, které tedy sledujeme. To jsou juniore také, pokud stojíte v prostoru startu a cíle, tak to jsou největší favoritky kategorie kadetek. Vidíme tam Karolínu Bedrníkovou se startovním číslem 504. Na konci tohoto vláčku také Adéla Holubová, kola bbm.cz. Ta je také mezi desítkou nejlepších, a to nejenom v průběžném pořadí závodu, který hodnotí všechny závody Strabag Českého poháru pro rok 2018. Michaela Nabrkalová reprezentuje kooperativu Jablonec nad Nisou a je spíše v té druhé polovině 26 závodnic, pokud budeme porovnávat kadetky, tedy závodu, který pozná také své vítězky. My pokud se podíváme na kadetky vítězky, která ale chybí v dnešním porovnávání sil, na třetí pozici je Kristýna Zemanová, v průběžném pořadí mezi kadetkami, tam má na svém kontě 107 bodů. Kadetek, ano, je to tady 501, Aneta Novotná, Adastra Sokol, Veltěš je v cíli a vítězí mezi kadetkami. Dvě kola, suverénní výkon, suverénní jízda a vítězství. V cílovém prostoru s 506 Natália Pleskačová, která bere za Express.cz tým Kolín druhé místo. A třetí místo hned potom Zuzana Kadlecová pro tým Adastra Sokol Veltěš, který tady bude mít dvojnásobnou účast na stupních vítězů mezi kadetkami. A bylo tam vidět velký úsměv. Jak závodnice a bajkerka se startovním číslem 702 Adastra Sokol Veltěš už může slavit druhé místo v kategorii juniorek. Tereza Sásková, Magdalena Mišeňová, první a druhé místo. A my si počkáme ještě na 705 a Kateřinu Štefanovou. Podle aktuálních informací, které se nám dostaly opravdu před několika vteřinami, je to závodnice, která by si měla poradit i s tím závěrečným úsekem posledního čtvrtého kola. A za Jaroslav Kulhavý Cycling Team by měla držet třetí pozici. Počkáme si ale na to. Číslem 705, teď je třetí místo a bronzová příčka pro Kateřinu Štefanovou. Jaroslav Kulhavý Cycling Team, první, druhé a třetí místo mezi juniorkami. Závodnice, které to zvládly naprosto skvěle, a tři nejlepší bajkerky se čtyřmi okruhy kategorie juniorek. Která nakonec uhájí vítězství i v pátém závěrečném okruhu čtvrtého českého poháru cross country horských kol. Jitka Škarniclová se startovním číslem 101 se stává vítězkou za 1 hodinu 23 minut a 20 vteřin. Na druhém místě teď bude dojíždět také další závodnice, která měla skvělé závěrečné kolo, která se nám objeví za pár okamžiků také v cílovém prostoru. A není to nikdo jiný než Anette Erspra, závodnice Goose Factor Racing. Right now the second position and a silver medalist for Anette Erspra from Netherlands. Goose Factory Racing, first and second place in category Elite Woman, první a druhé místo, které dělí 24 vteřin a dvě desetiny. Takže v cíli máme první ženu, v cíli máme také druhou ženu, vidíme, jak to bude následovat dál. Připomenu, že na poslední mezičase byla za Annie Terpstra Isla Shirt, závodnice z Velké Británie, barva Habitat týmu. Pravděpodobně by to měla být ona, která dojede do cíle na třetí pozici a zároveň tak ukořistí vítězství v kategorii žen do 23 let, která je součástí tohoto závodu. Vypadá to, že je tady závodnice se startovním číslem 105 and the winner of category under 23 in women's category Isla Short Habian Mountain Bike Team and the winner of this category the starting number 105. Je to závodnice, která bere v kategorii do 23 let první pozici, závodnice, která jela výborně i v porovnání s dalšími závodnicemi zvládnout poslední metry dnešního závodu nikdo nedostane se startovním číslem 104 Karla Štěpánová se ztrátou 2 minut a 16 vteřin.